Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye s 54 a s Newmanem. Nazdar. Ano, jsem tu já. Ano. Tak, 54, Newmane, co k ní? Hele, já mám hrozně rád, to je tak univerzální metka na té devíce. Nevíc mě na ní baví to dělo. Že ty jakmile nabiješ ty hity, tak prostě rozendáš i ty desítky, jak chceš. Ano, to má pravdu ten chlapec. Protože nemáš úplně pancíř, to jako nemáš. Máš takovou průměrnou mobilitu, ale prostě to dělo, tím se neptáš, no. Jo, to dělo je dobrý, to dělo je dobrý. Já vím, že tam bylo jedno, který byl jako přesnější. Tam jsou dvě, no. Jednu rychlec jsou... nabíjí, druhý je přesnější. A teď nevím, který to, jestli je tohlensto. Já vím, že jsem to poznával podle APčka, že jo? No, a myslím, to... že mělo větší pene, to nepřesnější. To nepřesnější mělo větší pene, že jo? Jo, já si taky myslím. Že to tak bylo. Akorát nevím, jestli je to těch 219, nebo tam bylo ještě to... Ne, tam bylo lehce... Ne, podle mě tohlensto je to správný. Tohleto je to správný. To správně nepřesný, nebo... No to, tak to správný, tak tam to bylo fakt na hovno, to nikdo nehrál. No já vím, že ne, já vím, že ne. Oni jako... Ona to byla kistovka, že jo, ale prostě měla to akorát jiný parametry, jo. Tak, hele, nebudeme na ní čekat, rovnou to tam jako sázíme, to se mi líbí. Hraje to jako já. Tak snad nebude, tak zhor, snad no. Nebudou louhápka, že jo. Ale tak okej. Okay. Tam jsou ty letě nahoře, ale ty si asi sami nespotnem. To asi ne, no. To by musel udělat nějakou chybu. Jak tady profrčil, to Elsko. Ty to dělo, to bylo dobrý. Takže, pojď mi. No, tam podle mě oni jako nebudu... Hele, že by. Pokud je tam naše nevytlačej, tak... to nemá sebe menší jako... Žádný jako smysl. Kam střílí? Blind. Tak, už bandí, jo. A nebo ono svítí, to veze to. Tak z minulých komentovaných replayů víme, že ta škodovka má úžasný DPMko. I jako svině. A mimo jiné, já teďka, co jsem byl pryč, tak jsem hrál převážně tu škodovku tady. Jo? Jo. A byl jsi unešen. Nebyl jsem jako, byl jsem famózně. Oh, nice. A tak dobře, nebudu říkat nice proti sedmice, ale... nice. Ne, tak hele, každý cinkání je dobrý, že jo, cinkání. Jo, nice. Teď, úplně. No, tak na to hory, tady možná už být i... No, pojď mi. Máš špatný. Deprese, musíme trochu vyjet. Klasický sovět, nula deprese. No, jasně. Ale nebo jestli je dobře. Pojď mi. Hezky. Ten hyťák byl dobrý. Ale to musíš. Jo. Já bych ho tam měl taky. Musí to svítit. musí. Dobrý, já musím, že to letí po nás. A Frarda zkouší střídat Elsko, jo. Gratuluju. Chceme ho vypnout, jo. Naštěstí je to krabicoidní, ale tahle rána nevyšla. Tady na něj, jo. Ne, my ho dáme. Čum. Pecka. Prostě fakt na těch hitách je dobrý. Že se prostě neptáš. Tomhle je to jako skvělý. Máme tam už připravený teda další náboj APčko. Megéčko. Už bych si asi přebil, to je asi úplně zbytečný. A tak jo. Hit do Gčka vždycky potěšný. Jo, tak jako pojde. A do Artyny ještě víc. Pojď, a teď už máme to APčko, to je škoda. Nice. Skvělé, ty vole Elsko, skvělá práce ty vole s 15 jápkama, ale drtí to. A bohužel teda do mrtvoli. Naše Heaven je mrtvý. A už se tam stahujeme, jo. Ale... Dobře mi. Má zatím cinká úplně nesmysly. Přesně, nemá to moc panci, moc cinká do 5000. Ne, tak je pravda, prostě dvakrát LK je tam. A jasně, tak... Ohni... Já si teda popravdě řečeno nepamatuju, kolik má penetraci tady ta 283. To vlastně tak je to z minulýho Vánoc, z minulých Vánoc, že jo? Já bych chyběl. No tak, asi jo. Asi jo. No podle mýho bychom si ji dali úplně jako v pohodě. Jako nevypadá to, že má tady, jako ta 1375, a ten se jako, ten se podle mýho jako úplně stará o někoho jinýho. No. Kašlem na něj. Já bych mu asi jako nedal ten prostor. Ale, na něj vykašlat. A naopak no, tak jdeme zkusit tady Rexe, který prostě utíká. No ten hodně teda utíká. Tady se nám něco odhalí. Ano. Jemná rána. No ale jenom jedna. No, dobře, tak ne. Tak ne, dobře. Já si myslím, že nám tam znova nade tím bokem. Počkej,
Kámo, ta 2.8, tak nakonec nás vyjede 2.8.3, jo? Okej. Okay. Takže pojď mi. Ty vole, nemá problém, nemá problém. My máme problém. A hlavně, aby ten Rex nikam jako nefrčel. Tak, ale jí ty tady samozřejmě jako preferujeme skvěle. Frér se netrefil. Tak, a ten horní pád. Pojď, nice! Tak teďkon to bylo, ty vole. To byl standard jak svině, že jo? Tak ten nás měl dát. Asi jo, ale... Jak jsi říkal, nemá to pancíř. Jako, musím říct, že mě docela teda překvapila ta 2.8.3. Že prostě dostal ty koule a šel nás vyjet. No jo. To je tak, že jsme se na něj vykašlali, že jo? Ale jako snažil se dobře, taky tancoval, že jo? Snažil se to nějakým způsobem... Jako chtěl to uhrát, ale neuhrál. Dobře řečený. Jako uhrál to na to, že jsme na ránu od všeho, co potkáme. Tak, komet teda oxiduje na naší bázi. Tak takhle my prohráváme o dost hápek docela i jako tým. Wow. Mají dvakrát tolik hápek. No, ale to je úplně celý kučům. Tady odhalíme tu té zpětku. Nazdár. OK. No zřejmě už bych nevolil hity, jelikož máme jenom 4 a tamhle plná S75. A tak samozřejmě já to nehraju. Pěkný roll. On to fakt trefil až ten roll. OK. Tak. No ta S75 je samozřejmě dost nepříjemná, že jo, v tuhle chvíli. Tiger. Třeba ten Rex, potřebujeme, aby ještě ta, třeba ta 43 ho taky nakouřila. A Rex, nevím, jestli mu dal 2 nebo 1. Rex ale mimochodem jako nabíjí mezi nábojema strašně dlouho, myslím, že 4 vteřiny má. Čum. Ne, tady jsme měli dát ránu do té S75 úplně v cejku, ale jdeme si po toho Rexe! Aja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 j
riskantní. Tohle bylo, jo? Tak pojď. Dělej. Poslední hýťák. To jsme za těžší část. A teď už bych jako... Do prdele, tygr. Pojď mi. Kámo, ten tygr čumí úplně jinam, čum. Ne, ta S85, pojď. Ale jako pěkně. Hezky. Nice, dobrý. Ale kontroluje, kam jede, kam to... Ne, tohle je, co tady, to si děláš, kozy! To si děláš, prdel. Co Rex se trefuje! Nice! Ne, dělej, zajď. Ty pošleme tu 40 rychu, pojď, pošleme tu 40 rychu. Dělej! O to se na něj! To on fakt jde pro nás, kolečko. Teď musíme, no, dobrý. A teď bych jel na něj. A začít to točit. A nebo ho udržel na tom pásu. Já bych asi jel kolem jeho. To bychom dali. Tak, skvělé, ty vole, pojď mi. Neodolatelný se jistě. Ty kdo zase nikde, OK. Pojď se udržet, nice. Tak tohle bylo ultimátní, ty vole. Tohle bylo, dámy a pánové, jak říkal Newman, nemá to pancíř. Prostě to necinká, hele, nekupujte si to, nemá to žádný pancíř. SNU 5 do boku, vůbec žádný problém. Ne, tak nebudem si jako nalhávat, že jo. Tohle bylo jako sprdele klika. Měl být mrtvej, no, párkrát. A no, nejspíš jo, no. Ale přišlo mi, že ta S75 jela jako hrozně pomalu, přišlo ti to? Hele, já mám pocit, že jak mu dal tu jednu ránu tím hítem, že tam vyskočil kritičák a že dostal motor. Nebo řidiče. Protože fakt jel hrozně pomalu. Jo. To je takový slow-mo. Nice. A dáme si 8 kvíček. Vypadá to. Myslím, že 42 to asi nedá z té báze u nich. Bys čím měl co? Jako... Ne, tak se bejte ještě takový jakože... Jako pohodičkový. Nice. Ještě ho mohl nechat střílet, aby měl třeba ocinkáno 18 000. No, jako mohl ho nechat střílet, no. To je jako pravda. OK, dámy a pánové, tak viděli jsme něco neuvěřitelného. Viděli jsme, že jsme měli být mrtví. A zase jako šel do toho po hlavě, jo? To se mi jako líbí. A řekl bych, že ze štěstí přežil tu 283.
ten... Ta se vymstila potom. Ta jako jo, ten to prostě jako vzal do svých rukou a jako přijal si pro něj. Ale tam si myslím, že nás zachránili hlavně ty hity samozřejmě. A potom prostě ta S75ka. U nás vlastně netrefilo ani potom ten Rex, že jo, který nás jako dotahoval, vlastně nás netrefil. Takže štěstíčko samozřejmě ano, ale k tomu, aby jsi měl někdy dobrou hru, tak to prostě hold potřebuješ, no. Každý máme občas nějaký to štěstíčko a všechno ostatní jde jako mimo. Štěstí je důležitý. OK, ještě něco k tomu níme, ne? Ale mě se to líbilo. Měl to zahrát dobře. Zahrál to prostě dobře. Zahrál to agresivně a dobře. Tak zahrál to agresivně dobře. OK. Děkuji moc, že jste se tak koukali. No a agresivně a dobře se uvidíme zase příště u dalšího komentovaného replaye, po případě streamu. Čau. Čus.